Také ve čtvrtek 24. října vás vítám u jasných zpráv. Dobrý večer. Premiér Petr Fiala uvedl, že koalice Spolu, ODS, KDU-ČSL a TOP 09 brzy oznámí společnou kandidaturu do sněmovních voleb v roce 2025. Zároveň vyjádřil přání navázat lepší vztahy s Piráty po volbě jejich nového vedení. Fiala chápe nespokojenost lidí s aktuální situací, ale nerozumí tomu, proč věří, že Andrej Babiš, který podle něj v minulosti selhal, může problémy vyřešit. Fialova koalice se chce zaměřit na řešení problémů ve školství, infrastruktuře a ekonomice. Aby bylo jasno, dodáváme, že na to měla Fialova vláda už několik let a pohodlnou většinu ve sněmovně. Co předvedla, vidíme každý den. Nový ministr pro místní rozvoj Petr Kulhánek za STAN uvedl, že digitalizace stavebního řízení by mohla stát více než miliardu korun, přičemž finální částka se může výrazně navýšit. Účet za Fialovu a Bartošovu neschopnost bude evidentně tučný. Podle nového ministra se projekt nepodaří dokončit během současného volebního období. Kulhánek kritizoval nedostatečné zadání na počátku projektu, které vedlo k nefunkčnímu systému. Zmínil, že vláda by měla zlepšit svou komunikaci směrem k voličům a zaměřit se na doručení konkrétních výsledků, nikoliv na rétoriku anti-Babiš, která podle něj nové voliče nepřiláká. Volby se blíží a další dříve probruselský ministr prudce otočil. Ministr životního prostředí lidovec Petr Hladík podpořil nutnost modernizace a zjednodušení procesů v Evropské unii. Kritizoval některé návrhy Maria Draghiho, které považuje za příliš socialistické, a zdůraznil, že Česká republika se nesmí stát fosilním skanzenem. Podle Hladíka je klíčové investovat do moderních technologií a obnovitelných zdrojů. Zároveň se vyslovil proti zákazu spalovacích motorů, který by podle něj měl být řešen přirozeným technologickým vývojem. Lidovec Hladík poněkud pozapomněl, že za ekonomickým zaostáváním Unie a zákazem spalovacích motorů stojí i jeho Evropská lidová strana. Ceny potravin v Česku nadále rostou, přičemž největší zdražení zaznamenalo máslo. Podle Českého statistického úřadu stál v říjnu kilogram másla v průměru 275 korun, což znamená 11% nárůst oproti září a meziroční zdražení o 34%. Rostly také ceny mléka, sýru a vajec, přičemž kilogram Ejdamu poprvé překonal hranici 200 korun a balení 10 vajec stojí více než 49 korun. Naopak levnější jsou brambory a cukr, jejichž ceny meziměsíčně výrazně klesly. Potraviny byly letos přeřazeny do nižší sazby DPH. Česká ekonomika zůstává slabá a její růstový výhled je pesimistický. Podle prognózy Komerční banky letos růst hrubého domácího produktu nepřekoná ani 1% a v roce 2025 by měl vzrůst na zhruba 1,5%. Mírné oživení bude taženo především domácí poptávkou, ale průmysl zůstane utlumený. I v roce 2025 se očekává růst cen potravin a spotřebního zboží o více než 2%. Příští rok bude na léčbu vážně nemocných pacientů v Česku vyčleněno o 400 milionů korun méně, než se původně plánovalo. Tyto peníze budou místo toho přiděleny praktickým lékařům, aby zabránili jejich protestům. Toto snížení financí ohrozí přístup až tisíců nových pacientů k moderní léčbě v onkologických a dalších specializovaných centrech. Pojišťovny varují, že nemocnice budou muset šetřit, zatímco ministerstvo zdravotnictví tvrdí, že se úspory pacientů nedotknou. Tolik zprávy z České republiky, pojďme do světa. Izrael a Ukrajina nyní čelí společnému problému spojenému s hrozbou dronů vyráběných v Iránu. Tyto drony představují rostoucí nebezpečí pro izraelskou obranu, jak ukázal útok z října, při kterém íránský dron pronikl izraelskou obranou a zabil 4 vojáky. Podobnou hrozbu drony znamenají pro Ukrajinu, kterou Rusko zásobované Íránem bombarduje. To vedlo obě země k navázání spolupráce. Specialisté Mossadu jsou nyní v Kyjevě a sdílejí své poznatky o íránských dronech. Izrael také poskytl Ukrajině obranný systém varování před leteckými a raketovými útoky, což může ovlivnit vztahy Izraele s Ruskem. Země BRICS Plus přijali na své jednání v ruské Kazani společnou deklaraci. Ta podporuje dvoustátní řešení izraelsko-palestinského konfliktu, kritizuje vojenské akce Izraele v Libanonu a na palestinských územích a vyzývá k okamžitému zastavení bojů a respektování mezinárodního práva. V otázce dezinformací upozorňuje na jejich exponenciální růst, který přispívá k radikalizaci, a zdůrazňuje nutnost zajistit integritu informací a rozvíjet digitální a mediální gramotnost.
Maďarský premiér Viktor Orbán přirovnal Evropskou unii k bývalému Sovětskému svazu a vyzval Maďary, aby se postavili Bruselu stejně, jako v roce 1956 čelili sovětské armádě. Orbánova prohlášení přišla v době, kdy opoziční strana TISA v průzkumech veřejného mínění poprvé předstihla jeho vládní stranu Fidesz. Orbán také obvinil EU z toho, že se snaží Maďarsko donutit k zapojení do války na Ukrajině a že chce kontrolovat vnitřní záležitosti země. Maďarská opozice premiéra obvinuje z korupce a napojení na Rusko. Německý kancléř Olaf Scholz mění svůj přístup k migraci v reakci na narůstající násilí a teroristické útoky, včetně srpnového útoku v Solingenu. Vláda zavedla nový bezpečnostní balíček, který zpřísňuje pravidla pro žadatele o azyl a zjednodušuje deportace migrantů, kteří spáchali trestné činy. Kancléř čelil kritice i ze strany vlastní SPD, ale nakonec prosadil nový zákon v parlamentu. Německo tak přistupuje k přísnější migrační politice, inspirováno kroky okolních zemí, jako je Polsko či Dánsko. Nenechte si ujít skutečně zajímavou zprávu na závěr. Příští týden proběhne 5. setkání dámského klubu ODS v Brně. Součástí bude VIP politická diskuze s velvyslankyní státu Izrael. Po krátké pauze, kdy se dámy mohou připravit na večerní část programu, začne stand-up comedy show Děláme to ve třech. Slavnostní zahájení večera proběhne za přítomnosti Petra Fialy a Jany Fialové. Podívejte se na show, která baví političky z ODS. Ty vole, mám rekord. Tak? Jo, 5 po půl hodiny. Co to máš na sobě? Jdu z kšeftu. Dneska oslava. Počkej, se tohle ti lidi jako platí, jo? Těti mě vyloženě milujou. No, tak to říkal Michael Jackson taky. Ale příští týden je ta Ostrava. Co budeme dělat, já nemám vůbec nic. Já se asi svíknu. On by se mohli smát, na manželku to zabírá. Já mám nový kouzlo. To je to nejlepší, co jsem odpověděl. Pěkný. Tak myslím, že teďka se můžeme maximálně tak pomodlit. Anál. Anál. Myš to amen. Anál. To ale není všechno. Političky z ODS zakončí setkání dámského klubu seminářem aktivní osobní sebeobrany s názvem Krav Maga. Političky se naučí základní techniky, jak se bránit v nebezpečných situacích a budou mít příležitost si vše vyzkoušet. Poslankyně Jana Černochová, Eva de Croix nebo Renata Zajíčková evidentně pochopili náladu ve společnosti a neponechávají nic náhodě. Zkrátka, bezpečnost první. Tolik dnešní jasné zprávy. Už za chvíli pokračuje na Aby bylo jasno Hana Lipovská a její skvělý svobodný trh.